Dobrý večer. Můj dnešní host si váží všech, kdo mají rovnou páteř, a proto by na opuštěný ostrov poslal všechny charakterové křiváky. Nejhezčí místo na světě je pro něj Bromovsko, miluje Dostojevského, klasickou hudbu, červené víno a vysokohorské túry. Nemá rád nákypy, ale i ty pozře, když je nejhůř. Za své nejtěžší rozhodnutí považuje to z roku 89, zda jít či nejít do politiky. Nakonec tam na chviličku šel a poděkování, díky Bohu, je v jeho případě zcela na místě. Vítám světícího biskupa pražského Václava Malého. Vítejte u nás. Dobrý večer. Pane biskupe, před měsícem se na nás valilo z médií takové slovo. Černoprdelník. Líbí se vám? Ne, to se mi nelíbí, protože je takové dehonestující a v podstatě je to spojované s osobou kněze nebo s povoláním kněze. Existuje tady spoustu předsudků u části společnosti a bohužel často lidé, když se řekne katolický kněz, tak si představí velkoráta Kace ze Švejka. Ale to použil to kníže, od něho to zní hezky, kníže Schwarzenberg. No tak je kníže originální člověk, i jeho čeština je originální. Já jsem se tomu taky zasmál, ale dovedu si představit, že někteří lidi si to zase vysvětlili v tom smyslu, jak jsme o tom před chvíli mluvili. Takže jste se nesmál dlouho. Oni, Češi, si ovšem nedělají jenom legraci. Některé věci berou vážně, teďka se celý národ zajímá o ostatky Anežky české. Kolem to takový humbuk, není poněkud přehnaný. Já bych řekl, že je přehnaný, ale je to zajímavé, jak část společnosti touží po jakémsi tajemnu. Víte, já to zažil, já jsem jeden z klíčníků korunovačních klenotů, jakožto provoz metropolitní kapituly. A teď, když před dvěma nebo kolika lety zase ty klenoty byly vystaveny, tak se mě lidi ptali, jaký jste měl pocit, spal jste. A tohle je něco takového jako podobného, jakási ta úplnost, protože to zajímavé, že tak významná žena, její hrob nebyl do dneška nalezen. Ale řekl bych, že je to přehnané. Ano. A vidíte, mě to zajímá taky, ten klíč nosíte. Na krku vidím, že ho nemáte. Někde v kapse, ten tajemný klíč. Ne, ten je v trezoru na metropolitní kapitule. Ten si vyzdvihujete jenom někdy. Prý, kdyby se podařilo najít ostatky Anežky, tak by se dařilo Čechům dobře. Co pak se nám nedaří dobře? Já bych řekl, že se nám daří dobře. Já vím, že když tohle to řeknu, tak část lidí řekne, teď to není pravda, protože dobře vím, že jsou nezaměstnaní, dobře vím, že jsou rodiny, zvláště které mají více dětí, které sociálně na tom nejsou úplně tak dobře. Ale rozhodně patříme do té bohatší části světa. Víte, já jsem navštívil různé části světa a opravdu jsem se setkal s chudobou. Takže když člověk potom se vrátí do republiky, tak si říká, no my žijeme úplně v jiném světě. Možná jsme trochu smlsaní. Zdají se vám sny? Zdají se mi sny, ale bohužel si je nepamatuju, protože spím poměrně dost tvrdě, takže sen, který si pamatuju jednou tak za měsíc. A jsou to pro vás nějaké filmy, které pozbírají všechno, co jsme zažili, nebo i něco víc od někud jinut, co k nám přijde? Jsou to spíš takové slátaniny, a nebo někdy se mi tam objeví osoby, se kterými spolupracuji, nebo které nějak jako potkám. Ale v podstatě to nedává žádný smysl, takže já na sny moc tak jako nevěřím. No ale kdyby za váma přišel někdo z věřících a řekl, měl jsem nějaký prorocký sen, nějaké vidění třeba, jste povinen jako biskup to prošetřit nějak? Ne, já jsem na tohle to velmi opatrný, protože si myslím, že člověk má svobodnou vůli, že se rozhoduje, že by měl zvážit tedy své možnosti, okolnosti, za něž se rozhoduje. Jistě, že někdy ten sen může na lecos upozornit, ale já bych tomu nepřikládal takovou váhu. Když jste říkal, že se vám někdy zdají takové jako slátaniny, nebylo někdy v těch slátaninách třeba takový sen, že jste arcibiskupem nebo papežem? Skutečně ani ministrem, ani papežem, ani arcibiskupem. Já totiž naštěstí netrpím ambiciózností. Já vím, že mi to asi leckdo nevěří, ale jsem naprosto v tomhle svobodný. Ale mluvilo se o vás jako možném nástupci pana arcibiskupa. No, to se vždycky tak jako mluví. Vy jste se tomu smál a smějete se nadále zřejmě. Já se s ním nadále, víte, protože nejdůležitější je, že člověk svobodný. Dobře, když něco přijde, tak to člověk může přijmout, ale předem tak jako kalkulovat, víte, já jako slitu politiku a nebo i některých lidí v církvi, když vidím, jak už jako váží, s kým se budou bavit, kdo by mohl tak jako pomoci, to je směšný. Život je příliš krátkej, abychom ho strávili takovýhlema prkotinama. Určitě jo, ale čistě hypoteticky, co může být na takové funkci nejtajemnější, třeba
možnost volit papeže nebo mít vatikánský pas. Je na tom něco zajímavého? Něco z toho by vás zajímalo, jaké to je? No, tak kardinál je občanem státu Vatikán a nikoliv arcibiskup a má skutečně tedy pas Vatikánu. Nicméně pan kardinál Vlk nám vykládal poměrně nedávno, že když jel někde, kde ještě nebyla šengenská dohoda, že jo, ještě teda hranice byly kontrolované, takže když jel do Německa, no tak ho kontrolovali celníci a pasoví úředníci, no a neviděli ten pas, tak si ho prohlíželi a říkal, mě to trvalo než těm ostatním, jo, takže ono. No jo, takže zlatý český pas nebo občanka. Když se o vás mluvil jako o tom možném kandidátovi na arcibiskupa, tak v Mladé frontě vám dali jenom 5%, a to proto, že jste byli příliš lidový a uvolněný, čili málo důstojný. Ale možná to jsou vlastnosti, které by přivedly více lidí k církvi. Já myslím, že je důležité, co člověk má v srdci, a jestli člověk jako vnímá lidi. Víte, já jsem v životě zažil lecos a byl jsem hodně jako dole před rokem 89 společensky, takže mě nemůže ošálit ani současná služba a vždycky se snažím především vnímat lidi, ke kterým mluvím. A mě opravdu dělá největší potěšení, když jedu do těch farností nebo jsem přednáším, někde jsem zván na různá setkání, protože nejde o to, jaké ten člověk má postavení, ale jaký je. A tohle si chci jako zachovat, jistě, že se to nevždycky daří. A já jsem se tomu musel tak jako smát. Já jsem samozřejmě ten článek v té Mladé frontě nebo v deníku Dnes, abych byl jako správně to posoudil, tak jsem se tomu jenom musel zasmát. Teďka nový pan arcibiskup Dominik Duka se ujímá úřadu. Myslíte si, že přivede více věřících k církvi? Že má tu šanci, že třeba působí na lidi přátelštěji? Já bych byl velmi opatrný, protože jsou s ním spojována veliká očekávání a je mu docela jako líto, protože ten člověk je zase závislý na kolektivu, na konkrétní společenské situaci. Jistě může dát nové podněty, může dát nějaký směr, ale nelze zase přeceňovat jeho možnosti. Já bych si to přál, ale zatím jako těžko něco říkat, víte, to by bylo takové hádání z koule. Když se nastěhuje nový arcibiskup do svého úřadu, tak tam i bydlí. Čeká se nějaká akce Kulový blesk, že vy tam, jak všichni bydlíte vedle těch domečcích, že se budete různě stěhovat? Ne, to myslím, že ne. Pouze pan kardinál Vlk se bude stěhovat do jednoho kanovnického domu a pan arcibiskup Duka se bude stěhovat po panu kardinálovi do třetího patra v arcibiskupském paláci. My se jako hýbat nebudeme. Zůstanete. Když se někdo nastěhuje do nového bytu, tak udělá takovou kolaudaci, takovou slavnost pro ostatní přátele. Chystá se něco u vás? Tak to nevím, protože je to příliš čerstvé, takže jestli bude nějaké přivítání. Pana arcibiskupa už včera v pondělí byl, aby se seznámil s pracovníky arcibiskupství a přirozeně to bylo jenom takové letmé setkání, takže asi něco tak bude. Když měl přijet papež do České republiky, tak mluvčí svatého stolce Federico Lombardi prohlásil. Papež přijíždí povzbudit místní komunitu, aby se jí dařilo kázat evangelium v tak sekulárním prostředí. Měl pravdu? Je tu příliš sekulární prostředí, ve kterém se církvi neúplně daří? Já bych řekl, že velká část lidí hlavně má špatné informace a potom vidím to, že lidé směšují různé náboženské tradice. Řekl bych, že takových těch vyslovených agresivních ateistů ubývá, že ta mladší generace v tomto je už jako opatrnější, ale zase nemá nějaké jako zakotvení. Já bych tu společnost nechtěl tak všeobecně hodnotit, jo, je sekularizovaná, je taková nebo onaká, ale je pravda, že my křesťané, co do počtu jsme v menšině v této 10milionové společnosti. Nejen vy, ale ostatní vaši kolegové jste se setkali tady se svatým otcem. Mě by zajímalo, jak to vypadá, když se vypnou kamery, když jste sami, když nejste jako oficiální. Je to takové přátelské, když řekne, hele kluci, tady v Čechách, teda musíte s tím trošku pohnout, nevypadá to dobře, nebo taková ta jistá odměřenost, oficiálnost je i v těchto vašich vztazích? Já budu pravdivý, je tam určitá odměřenost, protože přece jako ten respekt před tím papežem, člověk, který stojí v čele 1 miliardy lidí, tak je, takže to není úplně tak uvolněné. Jistě, že padnou i nějaké takové poznámky, kdy se jako obě strany zasnějou, ale pořád je to trochu takové rezervované.
Vy jste vydal takovou knihu rozhovorů a úvah a já jsem si přečetl v takové propagaci té knížky o vás. Václav Malý je jeden z mála českých biskupů, který se nebojí novinářů a reaguje, i když tuší komplikace ve vlastní církvi. Komplikujete si často situaci uvnitř? Tak není člověk ten, aby se líbil všem a přirozeně, že část, nevím jak velká, se na mě dívá jako na liberála, který jde příliš daleko, ale víte, kdyby se člověk ohlížel na to, jestli vyhloví všem, tak v podstatě se stane takovým beztvarým. Člověk musí být o něčem přesvědčen, musí vyargumentovat to svoje přesvědčení a potom má tedy jít, ale pořád se jako ohlížet, abych vyšel ze všemi, to myslím, že ztráta času. Takže jako ten trošku jste takový liberálnější, než je ten hlavní proud. Vy jste spolupodepsal třeba výzvu proti hazardu, jakožto sociálnímu zlu, které dopadá na děti. Není to jenom zástupný problém? Není třeba se spíš podívat na ty příčiny? Já jsem v čele komise Spravedlnost a mír při České biskupské konferenci a my se zabýváme také sociálními otázkami. Takže to souvisí jistě tedy i se sociálními otázkami, souvisí to i s celkovou atmosférou. Mm-hmm. Víte, já vám řeknu, jak to myslím, jestli by nebyla lepší výzva, polepšete se rodičové a řádně vychovávejte své děti. To je pravda, to se snažíme, nicméně tohle je tak jako bolavý problém, že je třeba ho pojmenovat a já bych si opravdu přál, aby poslanci tento problém začali opravdu projednávat, aby vznikl nový zákon, který by to hodně omezoval. Ale máte pravdu, ten kořen je ve výchově, ale to se týká i jiných oblastí. A není třeba ještě větším zlem alkoholismus, ale protože pije každý, tak žádné výzvy nevznikají? Já bych řekl, že větší problém jsou drogy. Víte, já ještě za svého mládí, už jsem přece jako starší člověk, tak když jsem viděl, že se někdo motá, tak automaticky jsem předpokládal, že opilý. Poměrně dost často jezdím večerní tramvají a vidím teda lidi, že jsou takový mátožní a oni opilí nejsou, oni jako se nafetujou. A tohle bych řekl, že je větší problém než ten alkoholismus, i když nechci chválit alkoholismus. Určitě ho chválit nebudeme, nicméně pití alkoholu je obecně společensky přijímáno, dokonce i biskupové, kněží pijí, jsou mezi nimi třeba i závislí alkoholici. Ano, i mezi kněžími jsou někteří závislí alkoholici, bohužel, kteří potom tedy končí opravdu velmi smutně. Ale určitě jsou tam znalci dobrého vína. Ano. Patříte k ním? Já bych se nepokládal za znalce vína, mám rád víno, ale jsou kolegové, kteří to dovedou ohodnotit mnohem lépe. Co když farníci jsou nespokojeni se svým biskupem, mají nějakou možnost ho sesadit? Tu možnost nemají, to musí potom rozhodnout sám papež, když už ty protesty jsou velmi silné a jsou odůvodněné a je v podstatě to velmi tedy řídký projev. Samozřejmě za zády o tom každém biskupovi se mluví.